Péro, zdraví vás Péro a já vás vítám u takového vlogu menšího a chtěl bych vás upozornit na Jelly Beans, konečně jsem si vzpomněl, že bych chtěl kupovat za 35 korun pro vás, pro diváky. Mám docela hodně lajků, asi 10, nevím, ale chtěl bych to pro vás udělat, protože jste tak hodní. Projeli auta, když jste tak hodní a já se s váma loučím a třeba zítra budou nějaký třeba Chubby Bunny Challenge a potom bude třeba Jelly Beans, jo, takže se s váma loučím, Japero!